Abych trošičku konopí dala takové minulosti, nebo zabrousila do takové minulosti, tak dá se říct, že vlastně ono je tady už od nepaměti, už i Skytové vlastně s ní používali, nebo tak nějak. Nicméně, v té minulosti, a jak jsem četla různé takové ty, řekla bych, filozofické názory, tak to bylo především z toho pohledu, kdy oni ho užívali ke kouření, nebo k nějakým, právě říkali, že to jsou muži chodící kouřem a podobné věci. Nicméně tady náboženská otázka, a potom otázka třeba staré Indie nebo staré Číny a případně otázka vlastně šamanů.